Třeba, že tvoje malá přišla. Dalzo? Říkám, že ne podle toho druhého sníku. Come on! Podle toho, já jsem tak dlouho nehrál se zvukem Fortnite, že já nevím, co všechny zvuky Já dělají. taky. But that's called skill. Tady chvilku. Zmačkej ten button, kterým si dáváš augmenty. Co? Co? Já No way, Doufám, že jsem- no way. doufám, No, že není na tom nedělej. videu, jak jsem se sundal sluchátka, zakřičel jsem fuck. Já jsem schovaný v baráku. Hráli tam tu předchozí hru a jo, tohle konec. Tohle už je 11 minut dlouhé. 12 a 15 to bylo. Takže to bude nějak to 20 minut.